Dobrý den, vážení přátelé, zrovna teď vrátím se z Moravy, z Ostravy. Měl jsem kurzy, semináře a teď jsem všiml, že v dnešní době hodně blbců a debilů se cpe do mediálního prostředí, leze do novin, do žlutých médií a samozřejmě se cpou i na billboard. A právě teď jednoho takového blbca, já bych řekl dokonce debila, jsem potkal jeho billboard. Takže můžete se podívat, no, co to je. Přátelé, prosím vás, když někoho uvidíte na billboardě, je to lež, podvod a je prostě zneužívání lidí. Nevěřte ani tomu, jediným mně. Křesťan na viděnou.